Takže nás tady vás všechny zdravím u dnešního dalšího videa a jak jste asi z popisku poznali, dneska je to video o poděkování k 500 odběratelům. Ano, dosáhl jsem 500. Když to tak vezmu, je to poměrně málo na tu dobu, co natáčím. Vím, že ten půl rok toho natáčení byl jako hodně slabý. Byly videa nekvalitní, teď už se to jakž trochu zlepšuje, takže všem ten 500, co vlastně dosáhl jsem včera, těch 500 odběratelů, dneska už to je tedy 512, tak za tu chvilku vlastně přibylo dalších 12 odběratelů. Všem vám za to velice děkuji. Budu se snažit dál natáčet, vylepšovat videa, chystám i pár úprav ještě na svém YouTube channelu. I taková hodně velká novinka, která bude nejspíš v prosinci, ale to se ještě uvidí, snad stále vyjde. To si pro vás nechám taky připraveno, že ten prosinec bych chtěl být teďka nabitej. Chci se zase trochu vrátit k tomu natáčení, ale toto je k tomu poděkování, takže ještě jednou všem vám velice děkuji, že jsem těch 500 lidí dosáhl, je to pro mě veliké číslo. Poslední děkovačka, co byla, tak byla myslím u nějakých 200 lidí a teď se to přehouplo, je to vlastně více jak dvojnásobek. Je to už, pro mě to je veliké číslo, když to vezmete takhle světově, tak to je sice malé číslo, ale ještě jednou vám moc děkuji za těch 500 odběratelů, takže pokud máte nějaký nápad, co byste chtěli, abych natáčel, nebo co by se mělo na mém YouTube channelu změnit, tak určitě prosím vás napište do popisku videa. Dále bych chtěl v tomto videu říct o té neaktivitě, o které jsem mluvil už ve videu před necelým týdnem. V tom videu v TerraCraftu vlastně tam má neaktivita 9 day a právě je to spojeno s Terrarii. Jak jsem vlastně teďka rozjížděl a chystal jsem ten server, bylo na něm hodně práce s pluginama, ze savou mapy, s nějakým dolaďováním. To jsem vlastně teďka dělal 2 týdny, takže ono prakticky v těch 2 týdnech vyšlenili 2 videa. A to bylo právě k tomu Terrariovým serveru, že o tom se vám jaksi omlouvám a jaksi jsem nedokázal naladit nebo zase se nějak roztočit, tak jsem to pořád nějak pozastavoval, teďka už dokonce nahrávám video na YouTube, takže dneska nebo zítra už bychom se měli vrátit do toho videování, bude tam poslední video z Jaskau z dvojky, bude tam ještě nějaký 3-4 videa z Ace of Space a budeme pokračovat v naší Minecraftové sérii, kterou musím taky navázat, bo já jsem vlastně od té doby vůbec nehrál. Takže budeme dál pokračovat, budou tam nějaké novinky a chci se zase pustit do tabletového natáčení a musím si to nějak rozvrhnout, aby mě to zase nepoložilo, abych mohl prostě v klidu natáčet, nějak mě to časově nějak extrémně neomezovalo a stěhal jsem to všechno tak, aby to sedělo. To by bylo teda k té mé neaktivitě, takže ten příští týden, což vlastně začíná zítra, už bych se chtěl teda k tomu natáčení zase zpátky pustit. S natáčením nechci skončit, baví mě to, takže budu pokračovat dál a třeba se už za rychlejší dobu počkáme toho tisícovky odběratelů a uvidíme, jak to půjde dál. Natáčet určitě budu, dělám to pro vás, baví mě to. Nevidím v tom žádné finanční výhody a tedy. No, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud se vám dnešní video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběrech, tak si mě můžete určitě přidat do odběru, anebo pokud máte nějakou otázku, tak se nezapomeňte zmínit pod video. Ještě jednou vám děkuji za 500 odběratelů, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau čau.